Ahoj, já jsem Pejťa z blogu pro šikulky.cz a vítám vás u dnešního videa. Dneska na téma šití košile, dámské košile. Budeme šít tuhletu košili, to je jednoduchá dámská košile s jednodílným límcem. V minulém díle nebo v minulém videu jsem vám ukazovala, jak se šije zkušební model. Víc informací se dozvíte v článku, odkaz vám dám dolů pod tohleto video. A zvlášť u oděvů z tkaniny doporučuji to zkušební model. Takže ještě než se vrhnete na šití té košile, tak si zkušební model odšijte. Takhle vypadá ta košile. V podstatě je volného střihu. Máme tady prsní zášivky, máme i pasové vybrání, na tom zkušebním modelu není a vlastně ani není potřeba odšívat, záleží na vás. Máme tady jednodílný límec. Takhle košile vypadá ze zádu. Máme tady protizáhyb a sedlo. V dnešním videu se teda naučíme šít jednodílný límec, to je ta nejjednodušší verze. Ukážu vám, jak se šijí prsní zášivky i zášivky u pasového vybrání. Podíváme se, jak zkonstruovat, respektive jak vypracovat knoflíkovou léku a také se podíváme na manžety rukávu. Na košili tu máme připravené 2x sedlo. To stříháme na přehybu látky. Máme připravený 2x rukáv s nastřiženým rozepínáním a naznačením protizáhybů. Pak tu máme jednou zadní díl na přehybu látky. Máme nastahované pasové vybrání a nahoře máme protizáhyb našpendlený, který budeme všívat do sedla. Pak tu máme přední díl 2x. Knoflíková léka je podžehlená, je to jednostranně nažehlovací vlizelín. Šířka toho proužku je střižená 4 cm. Máme tady nastahované pasové vybrání, máme nastahovaný prsní zášivek. To si budeme nyní odšívat. Ještě ukážu, máme tady 2x manžetu podžehlenou, ta je podžehlená nalepovacím plátnem nebo nažehlovacím plátnem. A stejně tak nažehlovacím plátnem je podžehlený i celý límec. Ten jsem stříhala v jednom kuse. Nyní si budeme odšívat zášivky. Pokud na stroji máte nastavené automatické zapošívání, pak doporučuji kousek si odšít. A potom látku vytáhnout bez ostřihu a tak, aby jsme měli ponechané delší kousky nití. Zášivky se většinou doporučují šít od té nejširší části a směřovat to plynule k té nejužší, k tomu vrcholu zášivku. Často začátečníci ale mají tendenci, když šijou, tak vlastně tady se snaží dojet co nejvíc ke kraji, aby tady nebyl žádný zub. A tím pádem šijou hrozně daleko a odšijou se úplně daleko delší zášivek, než je potřeba. Proto doporučuji naopak začínat v tom vrcholu zášivku. A to tak, že máme právě ponechané delší kousky nití. Látku si nastavíme přesně do místa, kde má zášivek začínat. Tak úplně ke kraji vlastně toho přehybu, toho zášivku. Nezapošíváme a rovnou šijeme až na konec tady toho zášivku. Tak tady na konci už zapošít můžeme. A tady v místě vrcholu toho zášivku se nyní uděláme uzlíky. Tak většinou stačí 2, já dělám radši 3, protože z toho mám lepší pocit, ale je to na vás. Nicméně, kdybychom tady na začátku začali započívat klasicky, bychom jeli dopředu, dozadu a pak znovu dopředu, tak se většinou stává, že tady se nám to úplně nemusí povíst a je tam potom takový velký skok. Je to nepěkné. Tak stejným způsobem si odšijeme i to pasové vybrání s tím, že vlastně tady máme 2 ty
body, kde ten zášivek vlastně vrcholí. Takže budeme postupovat úplně stejně. Povytáhneme si teda nitě. Necháme si další konce těch nití a začínáme zase přesně v místě, kde ten zášivek má začínat. A bez zapošívání šijeme. Tak tady u toho druhého konce šijeme hodně opatrně, aby jsme právě si nezpůsobili to, že budeme šít až někam úplně dolů. Tak opět nezapošíváme, vytáhneme, abychom měli další konce těch nití, které si na obou stranách vlastně toho zášivku zauzlíkujeme. Tak stejným způsobem si vypracujeme i druhý přední díl a pokud máme nějaké pasové vybrání i na zadním díle, tak to si tam také vypracujeme. Tady mám zadní díl, na kterém je také potřeba vypracovat pasové vybrání a tady je vidět, že na obou koncích toho zášivku mám dané špendlíky. To je taková pomůcka, můžete si to dávat, pokud třeba začínáte se šitím, abyste věděli, kde skutečně ten zášivek končí a kde začíná. Protože někdy, když je to bez toho špendlíku, tak se těžko rozeznává, kde přesně je konec toho zášivku. Takže ten špendlík je taková pomůcka, abyste věděli, kde s tím šitím začít a kde skončit. Pokud vám třeba dělá problém ten zášivek na té druhé straně dokončit, to znamená skončit přesně v místě, kde skončit máte, můžete to udělat tak, že začnete šít zášivek od jedné strany, šijete přibližně do půlky, potom práci otočíte a stejným způsobem si vypracujete druhou část toho zášivku, kdy znovu začnete na druhém konci a šijete zpátky do té půlky vlastně. Když už jsme u zadního dílu, můžeme si rovnou odšít i tady ten protizáhyb na zadním díle, který vlastně přijde do toho sedla. Na klasických košilích se ten protizáhyb vlastně dělá tímto způsobem. Takhle by to vypadalo z lícové strany. Ten protizáhyb nám vlastně končí takhle vně té látky a takhle by vypadal rub. Nicméně, já mám mnohem radši vlastně tady tu druhou stranu, takže já si odšiju protizáhyb tak, že vlastně ten záhyb je uvnitř té košile a tak to bude vypadat z lícové strany. Je to otázka vkusu, klasické, úplně základní, jak se to vlastně na většině košil dělá, je právě tento tvar z lícové strany. U mě to bude vypadat z lícové strany přesně obráceně. Učíme si to tak, že máme přesně našpendlené umístění toho protizáhybu a teď v kraji přibližně půl centimetru od toho střižního okraje si prošijeme vlastně jenom tady ten kousek. Dbáme na to, aby ten protizáhyb se nám přesně dotýkal, aby nebyl nějak takhle vlastně rozevřený, ale aby tady nahoře ta látka se přesně takhle dotýkala. Takhle vypadá ten protizáhyb. A je vidět, že se to přesně vlastně dotýká, není tam nikde žádná mezera. Když máme zášivky očité, tak si je nyní vyžehlíme. Žehlit budeme tak, že prstní zášivek se vždy sežehluje směrem dolů. Respektujeme gravitaci, takže ty zášivky, které vlastně buď mohou směřovat nahoru nebo dolů, tak vždycky směřují dolů. A to pasové vybrání budeme sežehlovat tím způsobem, aby šlo směrem k bočnímu švu.
u sežehlování počivových přídavků nebo právě těch zášivků vždycky začínáme vlastně u toho předního středu a směrem k boku sežehlujeme všechny švové přídavky nebo právě ty záševky. Takže směrem do boku. Obdobně je to i u zadních dílů, kde vlastně, kdyby tady to byl zadní díl, tak tady bychom měli střed zadního dílu a směřovali bychom opět směrem do boku. Na to žehlení těch záševků doporučuji používat krejčovskou šunku, nebo můžete koupit rukávník, v podstatě je to jedno, těch tvarů je víc, nicméně vždycky by mělo jít o nějaký oblý tvar, protože my tady právě budeme žehlit a získávat ten kulatý tvar vlastně pro to prso, takže bychom ho neměli ten švový zášivek žehlit normálně rovně, protože tím bychom v podstatě ztratili ten tvar, který my tam potřebujeme. Pokud se vám vlastně zášivek nedaří se žehlit z té lícové strany, můžete začínat a většinou se to i doporučuje právě v tom rubu, abyste viděli jasně, kterým směrem vlastně ten zášivek sežehlujete. Takže takhle vypadají sežehlené záševky. V podstatě cílem je, aby u těch vrcholů těch zášivků byl naprosto plynulý přechod, aby tam nikde nebyl žádný zub nebo prostě velký sklad, něco takového. A aby to vlastně bylo sežehlené do těch obloučků, protože stejně tak je tvarované i lidské tělo. Jestli je to do obloučku, nejsou to žádné přímky, ale křivky. Když si ten sežehlený přední díl vlastně našpendlíme na krejčovskou panu, nebo to zkoušíme i přímo na těle, na zákazníkovi, tak pak právě vidíme, že ty zášivky vlastně jsou plynulé a nikde nám to nedělá žádné hroty ani žádné skoky. Nyní si budeme našívat sedla, a to tímto způsobem. Máme zadní díl, máme dvakrát to sedlo. Na tom sedle bychom měli mít naznačený střed, to znamená tam, kde jsme přehýbali látku. A toto místo si našpendlíme přesně do toho protizáhybu. Nyní si to celé otočíme a stejným způsobem si našpendlíme i to druhé sedlo. Tak to máme našpendlené 3 vrstvy. Jedno sedlo, to bude potom vlastně v rubu toho oděvu. Máme tu zadní díl. A pak tu máme ještě jeden díl toho sedla. Takhle to bude vypadat vlastně z lícové strany. Celé, když to sešijeme dohromady, tak nám vlastně vznikne takový sendvič. Takovýmto způsobem to bude vypracované. Pokud jste začátečníci, doporučuji si to tady vystahovat. Pokud už si se strojem rozumíte víc, můžete rovnou do stroje a sešít všechny 3 vrstvy dohromady. Šijeme klasicky za švovou záložku, to znamená 1 cm. Když máme sedlo našité, respektive obě 2 sedla máme našitá, tak si nyní celé to sedlo vystahujeme tady po tom sedlovém švu. Tak dbáme na to, aby jsme měli látky všechny hezky srovnané, aby nám tam nikde nevznikaly takovéhle nějaké sklady, ale aby to bylo všechno hezky na sobě složené. A v podstatě v těchto místech, těsně vedle švové záložky, kterou uvnitř cítíme, si celé to sedlo takhle vystahujeme.
To nám pomůže vlastně celý ten tvar toho sedla stabilizovat, včetně toho rubového sedla. Až to budeme mít vystehované, tak přežehlíme a potom teprve se vlastně tady štepuje, to znamená prošívá. Tak sedlo máme našité i proštepované. Štepovala jsem přibližně 7 mm od toho původního švu. A nyní budeme našívat, nebo respektive spojovat přední díly se zadním dílem. Nejdřív si vytáhneme ale stehovku. Tak to máme položený zadní díl, včetně sedla lícem k nám, lícem nahoru. Přes zadní díl si položíme přední díl lícem k líci. A budeme špendlit ramení šev, ale budeme špendlit pouze vlastně tu jednu vrstvu toho sedla. Pouze tu, která leží lícem k líci toho předního dílu. Tak nyní si takto uchopíme to jedno sedlo a ten přední díl. Držíme, aby jsme si to nějak nepřetočili. Vezmeme ten zadní díl, respektive to vnitřní sedlo a takto ho vlastně protočíme. Takže skládáme lícovou stranu toho vnitřního sedla přes ten přední díl. Tak, vypadá to hodně krkolomně, ale co se stane, když vlastně to takhle sešijeme, tak jak to máme našpendlené, tak se stane to, že ten přední díl v podstatě bude všitý mezi oběmi těma sedly. Takže takhle to vlastně bude i ta náramenice rovnou začištěná z rubové strany a z lícové strany budeme mít také takhle šev. Takže tímto způsobem, kdy máme vnitřní sedlo, přední díl a potom vlastně to vnější sedlo, 3 vrstvy, tak si sešijeme opět náramenici a stejným způsobem si potom vypracujeme i tu druhou a budeme mít hotové ramení švy. A takhle už vypadá ten sešitý ramení šev. Tady je to celé sešité. Takhle bude vypadat halenka z lícové strany, takže tady máme líc toho sedla, zadní díl, tady máme přední díl a z rubové strany to vypadá v podstatě takhle. Je to tam taky začištěné. Já to pro znázornost ještě ukážu tady vlastně na té druhé náramenici. Máme tady zadní díl lícem k nám, tady je to sedlo lícem k nám. Přesto si položíme přední díl lícem k lícu. A špendlíme pouze tyto 2 vrstvy. Vlastně to lícové sedlo, to vnější sedlo a přední díl. Tak, nyní tak, jak máme. Takže tady je to vnitřní sedlo, tady máme našpendlený přední díl s tím vnějším sedlem a jediné, co uděláme, že to vnitřní sedlo takhle vlastně přetočíme. Takže tady vlastně na ramení šev sešijeme, potom když to bude sešité, tak to bude vypadat úplně přesně jako na té druhé straně. Takhle vlastně z rubu, tady je přední díl a z lícové strany bude vypadat takto, tady je přední díl, tady je to sedlo, tady je zadní díl. Tak takhle vypadá vlastně ten ramení šev, tady máme sedlo, tady máme přední díl. Nejdříve jsme si vlastně to sedlo nastehovali, přežehlili, potom jsme proštepovali znovu přibližně za těch 7 mm.
Znovu přežehlíme, vytáhneme stehovku a takhle máme hotové to sedlo, respektive jednu tu náramenici. Stejným způsobem si zpracujeme i tu druhou náramenici. Při tom stehování je důležité dbát na to, aby ty vrstvy toho sedla na sobě hezky ležely. To znamená, aby se nám tam třeba jedno sedlo nějakým způsobem takhle nepohnulo a my jsme si ho vlastně nenastehovali už špatně a třeba to vnitřní sedlo by potom vypadalo takhle, kde by bylo moc látky. Takže je důležité si to všechno srovnat. A tady přibližně těsně za tou švovou záložkou, kterou uvnitř cítíme, si to vystehujeme, znovu sežehlíme, proštepujeme, znovu sežehlíme a tím je to hotové. Nyní si připravíme rozparek na rukávu. Mám připravený rukáv, já vám ukážu tady na jiné košile, kterou jsem šila. To je teda pánská košile, šila jsem ji pro Honzíka a vypadá to takhle. V podstatě tady ta kratší část, tu máme tady, kratší část, tady ta dlouhá část, včetně těch záhybů, je v podstatě tady takhle. A jak vypadá ten rozparek? Tady u té kratší části máme vlastně takhle olemováno úzkým proužkem, přibližně za 1 cm. A přes ten proužek vlastně jde léga toho rozparku a ta je široká dvojnásobně, to znamená 2 cm. Tak, budeme si teda stříhat proužky, kterými budeme lemovat tu légu, ten rozparek. A jeden ten užší proužek, ten bude široký 4 cm a délku bude mít přesně délku toho rozparku. Tady u té košile dámské já jsem zvolila délku rozparku 10 cm, nicméně standardně se dělá 10 až 12 cm u té dámské košile a je to v podstatě rozměr od toho zápěstí vlastně k loktu s tím, že přibližně 7 cm od lokte by měl ten rozparek začínat. A musíme počítat, že tady vlastně máme manžetu, která je dlouhá přibližně 5 cm. Takže ten rozdíl vlastně od té manžety přibližně k těm 7 cm k tomu loktu, tak to je délka toho rozparku. Tak já ji na té košili mám 10 cm, takže si ustřihnu jeden proužek, který bude dlouhý 10 cm a široký bude 4 cm, abych s tím vlastně tady tu stranu toho rozparku olemovala. Druhý proužek, ten bude dlouhý těch 10 cm plus 4 až 6 cm. To znamená 14 až 16 cm dlouhý proužek. To je tenhle ten. A ten bude široký 6 cm. Jako první si olemujeme vlastně tu kratší část toho rozparku. Jednoduše si položíme na lícovou stranu toho proužku. Tady vlastně sešijeme za ten 1 cm. Potom to celé ohneme, podehneme do rubu, kde znovu vlastně budeme mít takhle zahnutý ten proužek. Budeme mít olemovanou tu jednu stranu toho rozparku. Tak a teď vlastně budeme šít přibližně 1 mm uvnitř toho lemování, 1 mm od toho původního švu, to znamená někde tady v těch místech. Takže tak toto vypadá. A teď budeme lemovat tady tu druhou část toho rozparku. Tak,
Tady budeme šít vlastně znovu od místa, kde začíná ten rozparek, to znamená ne až tady od zhora, ale tady v těch místech začneme šít, šijeme zase za 1 cm. Tady v těch místech, kde jsme začali šít vlastně, tak si nastřihneme ten rukáv, tady tu vrstvu. Takovýmto způsobem. Tak díky tomu rozparku, tomu nástřihu, co jsme si tam udělali, vlastně dostaneme celé to lemování takhle do té lícové strany. Oba ty kraje si složíme takhle za ten 1 cm, složíme na sebe. A takhle, jak to máme přeložené, tak vlastně přeložíme takhle za 1 cm dolů. Takovýmto způsobem bude ten rozparek vypadat. Tak tady v tom místě, kde nám ten rozparek vlastně začíná, si uděláme malou značku, já si tady půjčím takhle špendlík. Tak, tady do těch míst si ho dáme a my vlastně teď budeme vlastně tady tu druhou stranu toho rozparku šít, takže pošijeme nahoru, až úplně nahoru, potom tady takhle a tady odšijeme takový obdélníček vlastně. Tím si zpevníme to lemování a zároveň vlastně si zašijeme i ten rozparek, který jinak by nám tady takhle vykukoval. Takže přibližně teda 2-3 mm pod to, kde nám začíná ten rozparek. Tady takhle do těch míst si dáme tu značku, abychom věděli, kde vlastně odšívat ten obdélník. Tak, takhle to vypadá. Takže rozparek připraven pro manžetu. Tady máme odšitý ten obdélník, vytáhneme si stehovku a rozparek je hotový. Rozparek máme hotový, abychom mohli našít manžetu. Potřebujeme mít ale sešitý rukávový šéf, protože ta manžeta se potom vlastně všívá už do toho odšitého rukávu, respektive do toho uzavřeného rukávu. K tomu, abychom mohli mít sešitý rukávový šéf, musíme mít ale sešitou rukávovou hlavici k přednímu a zadnímu dílu. Ta strana, kde ten rozparek, nebo respektive kde je vlastně ta delší strana od toho rozparku, tak to je přední díl. To znamená, že ten rukáv potom na nás vypadá nějakým takovýmto způsobem. Tady máme rukávový šéf. Ten rozparek je vlastně vždycky až takhle ze zádu, v podstatě většinou kopíruje tady línii té hrany té ruky. Takže tady v těch místech máme teda přední díl, to znamená, tady bude patřit přední díl té halenky. Najdeme si vrchol té rukávové hlavice, máme tam malou značku. Vlastně ten vrchol patří tady na tu značku, kterou máme v tom sedle. Je potřeba dát pozor na to, abychom sešívali i to spodní sedlo, aby jsme sešili v tom sedle vlastně všechny ty 3 vrstvy.
Tak tady je vidět, že tady máme nepoměr mezi tím rukávem a vlastně mezi tím otevřeným průramkem. Takže my si musíme ještě navolnit tu rukávovou hlavici. Navolňovat můžete buď na stroji nebo stehovkou. Já vám teď ukážu asi navolnění na stroji. Takže já si to ještě jednou celé odšpendlím. Tak při tom navolňování toho rukávu používáme klasický rovný steh. Délku toho stehu si nastavíme na co nejdelší. Mě to umožňuje 6 mm, většinou bývá maximum mezi 4 až 5 mm, záleží na vašem stroji. Povolíme si napětí spodní nitě. A pokud máme na začátku nebo na konci zapošívání, tak buď si ho vypneme, nebo si kousek odšijeme na tom kousku látky. Takže máme ponechané další konce nití. Máme teda snížené napětí spodní nitě, délku stehu máme nastavenou na co nejdelší a budeme navolňovat tu rukávovou hlavici v místě, kde je vlastně vnější oblouk, to znamená tady v tom místě. Určitě se nenavolňuje v místě, kde je spodní část toho průramku, takže tady určitě ne. Začínáme většinou s navolňováním přibližně těch 7-8 cm od toho průramku. Důležité je, aby vlastně ten oblouk začínal být vnější, nikoli vnitřní. Šijeme vlastně teda v té švové záložce, přibližně teda 0,5 mm od toho střižního okraje. Nezapošíváme a máme ponechané ty další konce. Na konci opět nezapošíváme, necháme si delší ty konce znovu. A vedle toho původního šití si uděláme ještě jeden paralelní steh, který bude přibližně 2 až 3 mm vedle toho prvního stehu, nebo prvního švu. Tak tím, že jsme si povolili napětí spodní nitě, tak teď my můžeme ty dvě spodní nitě vzít. Doporučuji si na nich udělat třeba uzlík, abyste věděli, které ty nitě to jsou. Takže já jsem si je takhle k sobě zauzlíkovala. A teď tím, že my jsme povolili právě napětí té spodní nitě, tak můžeme tahat za ty spodní nitě a tím se nám bude rukav automaticky navolňovat. Tady vidět, jak se ten rukav krásně navolňuje. To, jaké množství bude potřeba navolnit, zjistíme právě při vsazování toho rukávu. Tak takhle vypadá vlastně ten rukáv, který jsem si našpendlila do toho otevřeného průramku. Je vidět, že ačkoliv to na první pohled vypadalo, že té látky v tom rukávu je opravdu hodně, tak to navolnění je hodně pozvolné, je hodně jemné. Vždycky větší část toho navolnění by měla být v zadním dílu. Protože když máme tvarované rameno a vlastně dáváme ruce dopředu, tak větší část toho ramene nebo toho průramku máme právě v zadním dílu. Takže vlastně tady v těch místech začínáme. Největší to navolnění by mělo být tady takhle přibližně v té zadní vrcholové části. Tady vepředu, v té vrcholové části už je navolnění jenom mírné a tady vlastně vepředu už navolnění není skoro žádné, respektive tady v těch místech už není vůbec žádné. Takhle máme našpendlený rukáv, ten si teď našijeme, nejdříve šijeme na klasickém stroji, potom si vytáhneme vlastně tady ty pomocné nitě a potom celý ten šev začistíme na overlocku. Tak když máme ten rukáv našitý, tak je důležité si zkontrolovat, že nám nikde nevznikly nějaké sklady.
Že vlastně to navolnění je úplně pozvolné a nejsou tam nikde nějaké prostě takovéto sklady. Ale je to všechno vlastně do hladka. Teď, když to takhle máme očité, tak ještě než se vrhneme na overlock, tak bychom si to měli vyzkoušet na těle, aby jsme zjistili, jestli vlastně to navolnění přímo na to naše tělo je tak, jak by mělo být, jestli nám to prostě sedí. Jestliže to je v pořádku, tak si celý šev mírně přežehlíme, zatím ne úplně na čisto, jenom trochu, aby si vlastně ten šev sednul. Půjdeme na overlock, tam si to začistíme a pak znovu pečlivě vlastně ten šev přežehlíme, aby už si sednul tak, jak má. Tak, rukáv máme našitý, jsme si to přežehlili, z rubové strany máme začištěné. Je důležité zkontrolovat, aby u toho vnitřního sedla jsme měli vlastně v tom švu právě i to vnitřní sedlo, aby nám tady někde neuteklo a neviselo volně. Když máme začištěnou tu švovou záložku, tak si ji sežehlíme a sežehlujeme směrem do zadního dílu a také směrem do předního dílu, nikoli do rukávu. Takže takhle to vypadá z lícové strany. Ta švová záložka je někde v těchto místech, v tom zadním dílu, v předním dílu. Nikdy nejde do rukávu. Tak a teď si to celé vyštepujeme, budeme štepovat přibližně 2 až 3 mm, můžeme klidně i za těch 7 mm, jestli chcete ponechat vlastně stejné to štepování. Štepujeme od toho původního šití směrem vlastně v tom předním dílu, v sedle a v tom zadním díle. Takhle si proštepujeme celý ten rukávový šev. Ne, pardon, to není rukávový šev. Ten šev, kde vlastně máme nasazenou tu rukávovou hlavici do toho průramku. Jo, takže budeme štepovat vlastně tady v těch místech 2 až 3 mm, ale můžete klidně i těch 7 mm. Štepujeme tak, abychom právě zasáhli i tu švovou záložku, kterou máme v rubu. Tím se nám ten šev za prvé stabilizuje, za druhé se nám sploští. Když máme našitý ten rukáv, máme ho i proštepovaný, tak budeme sešívat rukávový šev a v návaznosti i boční šev. Jednoduše si sešpendlíme, sešijeme a potom na overlocku začistíme. Máme sešitý rukávový i boční šev, zároveň jsme si celou švovou záložku začistili. Teď u těch košil, většinou i u dámských, u pánských vždycky se štepuje vlastně i boční šev, zároveň i rukávový šev. Ještě než vám to ukážu, tak vám chci ukázat, jak vlastně vypadá ten rozporek na tom rukávu z rubové strany. Takhle to vlastně vypadá z rubu. Tak když se vrátím zpátky k tomu štepování, oděv si otočíme na líc a budeme štepovat tu švovou záložku vlastně v tom bočním a rukávovém švu tak, aby nám ta švová záložka směřovala směrem do zadního dílu. Takhle. Tady máme přední díl, tady je zadní díl, tady máme ten boční šev a ta švová záložka by měla jít takhle směrem do toho zadního dílu. Stejně tak i u toho rukávu. U toho rukávu je potřeba si dát pozor, abychom vlastně tam nesešili nějaké jiné části. Ten rukáv se šije opravdu obtížně. Pokud vlastně se toho bojíte nebo to nechcete dělat, můžete skončit tady v tom průramku a mít proštepovaný jenom ten boční šev.
Já si tady vlastně palci takhle přidržuju celý ten průramek, aby mi tam nevěla látka do spodu. A zároveň pomaličku si odkrývám ten rukávový šéf. Takže takhle vypadá ten rukáv. Máme proštepovaný i ten rukávový šéf. Zároveň i ten boční šéf. Takže úplně stejným způsobem se vypracuje druhý rukáv a tady už nám vlastně zbývá všít jenom tu manžetu a rukávy jsou hotové. Takže máme odšitý rukávový šéf, máme ho i proštepovan, v návaznosti máme i boční šéf, takže se teď můžeme vrhnout na tu manžetu. Manžetu si připravíme, máme ji podžehlenou nažehlovacím plátnem. Nažehlovací plátno je lepší než vlizelín, protože je to prostě tkanina a má to vlastně větší gramáž, tím pádem to vystužení je daleko silnější než u těch vlizelínů a ani po častém praní se vlastně to vystužení nějak moc nemění. Tím, že to je tkanina, tak se k tomu chováme stejně vlastně jako k té vrchové látce, takže jestliže jsme tu manžetu stříhali vlastně po niti, tak stejně tak po niti musíme stříhat i to plátno. Rozdíl je třeba u toho límce, kdy vlastně límec, já jsem si ho střihla v jednom kuse a límec stříháme po diagonále, to znamená, že vlastně niť nebo osnova šla tímto směrem. A stejně tak se vlastně potom stříhá ta výstuha, kde se vlastně ta výstuha také jde. Ta nit by šla vlastně takhle, ta osnova. Takže ta nažehlovací výstuha, to nažehlovací plátno je vlastně střižené taky po diagonále. Nicméně u té manžety je teda ta osnova, respektive ta výstuha střižená po osnově. Máme manžetu podžehlenou. Přehneme si ji takto na polovinu a budeme šít tady ty dvě kratší části. To znamená, tady si sešijeme i tady na druhé straně. Tím nám vlastně vznikne takový obdélník s jednou otevřenou stranou. Tady si potom odstřihneme rožky, až budeme mít odšito a tu manžetu si otočíme na líc. Máme odšitou tu manžetu, odšili jsme si ty kratší strany. Nyní si to celé otočíme na líc, ještě vám tady ukážu. Rohy si samozřejmě musíme odstřihnout, aby jsme mohli tu manžetu otočit na líc. A já jsem si tady vlastně vystupňovala švový přídavek, je to taková technika z klasické krejčoviny, kdy máme tady vlastně švový přídavek jedné strany a druhé strany a tu jednu stranu si sestřihneme na polovinu. Protože my, když vlastně to otočíme na líc, tak tady v těch místech máme jednu vrstvu té vrchové látky, potom jednu vrstvu té výstuhy, opět jednu vrstvu látky, jednu vrstvu výstuhy, stejně tak i tady. To znamená, že máme dohromady 8 vrstev vlastně toho materiálu. A potom v těchto místech jsou potom vlastně ty okraje hodně silné, hodně tuhé, špatně se s nimi pracuje a i na oděvu vlastně to není až tak příjemný. Takže doporučuji si takhle vlastně vystupňovat tu švovou záložku, tím se nám vlastně ta síla, ta tloušťka toho celého švu trochu zredukuje a je to daleko příjemnější. Takže si to otočíme takhle na líc, přežehlíme. Tak, takhle máme připravenou tu manžetu a můžeme ji našít do toho rukávu. Tak, nyní si na rukávu složíme ty protizáhyby. Směřujeme vždycky tou látkou směrem k tomu rozporku. Takže vlastně jeden ten protizáhyb zahneme přesně k tomu rozporku. Záleží zase prostě na tom, jaký máte střih, jakou sami máte představu o tom, jak by ty protizáhyby měly vypadat.
Tady zase máme 1,5 cm, takže složíme na sebe. Máme tam ty záhyby. A zatím si je ponecháme pouze našpendlené, protože vlastně při našívání té manžety můžeme zjistit, že budeme potřebovat ty záhyby trošku s nima pohnout. Takže začneme tak. Že vlastně na lícovou stranu toho rukávu začneme špendlit jednu část té manžety, takhle si to otevřeme a budeme špendlit pouze vlastně tu jednu stranu. Takhle si dáme manžetu lícem k líci. Tak a teď tady vidíme, že tu manžetu máme o trochu delší, takže vlastně tady ty protizáhyby si malinko upravíme. Můžeme si je klidně přiblížit víc k sobě, můžeme je odsunout dál od toho rozparku. Záleží na vás, nicméně vždycky by měly být někde v těchto místech. Takže takhle máme našpendlenou manžetu k tomu rukávu, máme našpendlenou jenom tu jednu stranu a přesně po té jedné straně si tu manžetu přišijeme k tomu rukávu. Aby se nám dobře šilo, tak tu manžetu si takovýmto způsobem otevřeme. Tady vlastně přes ty záhyby, které tam máme u toho rozparku, jsem jela i přes špendlíky, a to právě kvůli tomu, aby mi ty protizáhyby, co jsem si tam tak našpendlila, nikam neutekly při šití. Tak, takhle máme manžetu našitou. Vlastně kdybychom to teď takhle otočili, tak vlastně už rukáv bude vypadat takhle nějak. My si teď tu druhou stranu té manžety musíme vystahovat. Takže švové přídavky si složíme směrem dovnitř do té manžety. Švový přídavek té druhé části té manžety si také složíme a přehneme takhle přes ty spodní švové přídavky. A takhle vlastně po celém tom obvodu té manžety si to vystahujeme, abychom z lícové strany to potom celé mohli prošít. Manžetu jsme si vystahovali, tedy vlastně z té rubové strany. Nyní budeme celou manžetu prošívat. Budeme si prošívat po celém obvodu. To znamená vlastně tady v těch místech přibližně 3-4 cm od toho původního švu. A to tak, abychom právě zabrali i tu nastahovanou stranu. To znamená, tady po té straně celé prostahujeme, prošijeme potom tady a budeme se zpátky vracet vlastně po celém obvodu té manžety. Tak, takhle vypadá hotová manžeta z rubu. Takhle vlastně vypadá z té lícové strany. Nyní si
zapracujeme přední knoflíkovou légu, abychom si mohli vsadit límec. Límec vsazujeme velmi podobně, jako jsme šili tu manžetu. Takže teď teda knoflíková léga. Knoflíkovou légu si zahneme za 1 cm. Tímto způsobem. A potom za 2 cm. Takže takto. A po celé délce té přední légy si vystahujeme. Stejně tak si zpracujeme i ten druhý přední díl. Oba přední díly máme vystahované, nyní budeme prošívat celý ten přední díl, respektive tu knoflíkovou légu, a to na obou stranách, a to tímto způsobem. Nejprve budeme šít úplně v tom kraji, přibližně 2 mm od toho přehybu látky, takže to bude jeden šéf, a druhý šéf bude přímo přesně vlastně v tom šití, kde máme tu stehovku, což bude nějakých 2 mm vlastně od toho přehybu tady. Takže tady nám vzniknou 2 paralelní švy, které od sebe budou vzdálené přibližně nějakých 1,6–1,7 cm. Tak to si odšijeme vlastně oba přední díly a potom už budeme mít připraven celý průkrčník na vsazování toho límce. Vlastně při tom šití té první línie jsem se držela přímo přehybu té látky. Při šití té druhé línie si ten přehyb látky vlastně hlídám tady podle těch vodících značek, tak aby ty linie byly opravdu paralelní. Nyní si připravíme ten límec. Já mám vlastně střižený v jednom kuse. Nicméně pokud ho máte ze 2 dílů, tak jednoduše si oba díly na sebe položíte. Takže to bude vypadat nějakým takovýmto způsobem. A budeme sešívat vlastně ty krátké strany a pak tu jednu dlouhou, pokud máte límec ze 2 dílů. Já ho mám z jednoho dílu, takže si vlastně sešiju jenom tady tu krátkou stranu. A stejně tak i tady na té druhé straně, tady v tom místě. Ty rohy si opět odstřihneme a můžeme znovu vystupňovat tu švovou záložku. Takže límec máme sešitý, buď jsme šili pouze ty krátké strany, nebo jsme šili i tu dlouhou stranu, záleží na vás. Límec máme otočený na líc, rohy jsou pěkně vytažené, můžete používat různé pomůcky nebo tužku. Vždycky je důležitý, abyste netlačili vlastně tím hrotem, který by neměl být nějak velmi ostrý. Abyste netlačili tady takhle do té látky, ale abyste v podstatě tlačili tady do toho švu, do té švové záložky. Takže takovýmto způsobem, protože když budete vlastně tlačit tady takhle do té látky, tak si ji protrhnete. Jo, takže takhle máme límec, máme ho přežehlený a budeme si ho špendlit do toho průkrčníku. Tady vlastně je vidět, že máme 2 paralelní švy v tom předním dílu. Tak na tom límci bychom měli mít značku, pokud tam nemáme, tak si vyznačíme střed toho límce, polovinu. A vlastně střed toho límce budeme našpendlovat do toho sedla. Musíme dát pozor, abychom špendlili opět do obou těch sedel, do toho vnějšího i do toho vnitřního. A postupujeme úplně stejně jako u té manžety, takže špendlíme pouze jednu část toho límce.
U toho předního dílu to vypadá asi takto. Je to trochu obtížnější, protože vlastně tady ten úhel je hodně zkosený. Nicméně dá se to. Tím, že ten límec máme střižen vlastně po diagonále, tak on se nám hezky dokáže natvarovat do toho průkrčníku. Kdybychom ho střihli klasicky po osnově, jako zbytek vlastně toho oděvu, tak tady v těch místech, kde jsou vlastně ty křivky, kde je ten průkrčník tvarovaný, kde jsou ty ta oblá místa, tak tam by se nám prostě ten límec nevytvaroval. Vůbec by si tam vlastně nesedl a límec by celkově hodně táhl. Takže proto ho máme střižen po diagonále. Až si ho našijeme, tak zároveň budeme ještě tu švovou záložku nastříhávat, aby vlastně ten průkrčník opravdu netáhnul vůbec. Aby ten límec si tam hezky sednul. Takže tímto způsobem si vlastně našpendlíme ten límec po celém obvodu do celého toho průkrčníku. Límec jsme si tady po jedné straně našpendlili a nyní ho budeme našívat. Aby se nám dobře šilo, tak si ho jakoby rozevřeme. Tak límec máme našitý a nyní si ho budeme nastehovávat. Tak našitý límec máme z jedné strany, z lícové strany vypadá ten límec takto. Zkontrolujeme si, abychom u těch sedel a i v tom předním dílu neměli nějaký sklad, aby ten límec byl našitý skutečně správně. A teď vlastně, když se podíváme na tu košili, tak tady máme přední díl, tady máme ten límec a abychom se správně zorientovali, tak límec, který vlastně navazuje na lícovou stranu toho předního dílu, se jmenuje vlastně spodní límec, protože když nosíme halenku, tak ji nosíme tímto způsobem. Takže tato část límce, která náleží k lícové straně předního dílu, je spodní límec a ta, která vlastně při tom nošení je na vrchu, tak to je vrchový límec. My si teď budeme právě ten vrchový límec nastehovávat, abychom si vlastně tu jeho druhou část, nebo tu vrchovou část toho límce mohli našívat. A k tomu potřebujeme si nastříhat tady ten švový přídavek vlastně po celém obvodu, a to z toho důvodu, aby ten límec netáhnul kolem krku. Toho límce, abychom si ho správně nastehovali, doporučuji si nejdříve vystahovat vlastně tady tu vnější hranu. Takhle po celém obvodu, aby se nám nestalo, že ten límec třeba nastahujeme a vypadal by potom nějak takhle, vlastně, že bychom tady měli nějaké sklady a nerovnosti. Takže proto si ten límec vlastně tady po té vnější hraně celý nejdřív vystahujeme jednoduše velkými stehy. No a teď si vezmeme ten límec. Ty švové přídavky vlastně, kde máme ty přední díly nebo sedla, a ten límec stočíme takhle směrem dovnitř do toho límce. A přes ně budeme přehýbat 1 cm švový přídavek vlastně toho vrchového límce. Doporučuji takhle si to dělat na stole nebo na nějaké rovné podložce, abyste vlastně opravdu měli ten límec hladký, aby nevznikaly žádné ty boule nebo nerovnosti a různé sklady. Tak důležité je, aby ten vrchový límec, takhle když se ho budeme stahovat, tak vlastně, aby nám skryl tady ten šéf. Protože tady ta strana toho límce, ten vrchový límec, to vlastně bude vidět, když budeme nosit tu halenku.
Jo, ono to bude vypadat nějakým takovýmto způsobem. Tady máme přední díl, takže takhle tu halenku budeme mít na sobě, takže vlastně tady to bude vidět, to budeme mít u krku. Takže je důležité tam skrýt ten původní šéf. A mít to nějakým takovým způsobem. Límec jsme si vystahovali. Když se podíváme takhle vlastně z té rubové strany, z té lícové strany, tady kde máme ten spodní límec, tak je vidět, že vlastně to stahování jsem vedla přesně v té línii toho původního švu. Nevím, jestli je to dobře vidět. Vlastně tady takhle z té lícové strany té halenky je vidět stahovka, takhle vypadá ten vrchový límec. Takže já budu šít přímo vlastně po té línii, kde jsem stahovala, aby kdyby takhle třeba ten límec, kdyby takhle vykouknul vlastně, tak abych tady z té lícové strany té halenky neměla ten šéf někde na křivu, buď v tom předním dílu nebo v tom límci. Prostě ideálně, aby ten šéf vedl přímo v tom původním švu. Důležitější je ale to, jak vypadá ten límec vrchový, jak vypadá z vrchu, to znamená to, kde vlastně my budeme mít to rozevírání u krku. Proto budu šít vlastně tady po té straně toho vrchového límce. Budu se snažit, aby ten šéf vedl přímo teda v tom původním švu, ale když mi to někde ujede, tak se ho nedá nic dělat, není to zase taková tragédie. Důležitější je určitě tady ta strana toho vrchového límce. Zároveň při tom šití si kontroluju, že mi nikde nevykukuje ten původní šéf. Zároveň si vyštepujeme i potom celý ten límec vlastně po celém obvodu. Takže máme hotový límec, máme ho celý proštepovaný. Tady je teda vrchový límec, je vidět, že hezky odšitý, ta strana, která bude vidět. Takhle to vypadá vlastně z té vnitřní strany. Tady je vidět, že jsem šila přesně v tom švu a tady už mi to třeba uteklo, jo, tady už to zase vrací. Je to normální, v podstatě tím, že ten šéf bude krytý, takhle ten límec bude vypadat, tak tady ta část u toho vnitřního límce v podstatě není vidět. Takže to důležité je opravdu tady, to je v pořádku. A teď už nám zbývá poslední věc a to je olemování vlastně spodního lemu nebo zakončení spodního lemu té halenky. Máte dvě možnosti, buď můžete střihnout tu švovou záložku 3 cm velkou, ten střižní okraj začistit na overlocku za ty 3 cm, zahnout a prošít. Nebo můžete si vlastně odšít takhle rolovaný lém. V tom případě stříháte švovou záložku 1,5 cm, to jsem si zvolila já, takže já budu vlastně takhle za nějakých těch 7 mm zahýbat jednou a pak podehnu po druhé. Po celém obvodu si to nastehuju, pokud se to cítíte, můžete jenom špendlit, já mám radši stehování, takže si to vystehuju a potom z lícové strany jednoduše prošiju a tím máme halenku hotovou.
Spodní lem máme hotový, jako poslední nám zbývá umístit knoflíky a knoflíkové dírky. Když se podíváme takhle, teď halenku bychom si měli správně obléknout nebo obléknout tomu, kdo ji bude nosit. A měli bychom najít vrchol, vlastně prsní vrchol, ten je v těchto místech, kde je záševek. Takže v těchto místech bychom měli umísťovat knoflík a knoflíkovou dírku. A to z toho důvodu, kdybychom ji umístili třeba takto, tak by se nám rozevírala ta halenka přesně v místě vrcholu těch prsních bodů, což je špatně. Takže si najdeme vlastně spojnici mezi prsními zášivky, mezi těmi vrcholy a v tomto místě budeme umísťovat knoflíkovou dírku a knoflík určitě, vždycky. Co se týká vlastně tady vršku, tak to už záleží na vás podle toho, jak chcete mít halenku hodně rozevřenou nebo naopak uzavřenou. Takže si opět na těle naměříte nějakou ideální vzdálenost, jak vám je vlastně halenka příjemná, jak vám je to rozevření příjemné. A tady už vlastně vidíme, kde určitě musíme umísťovat ty knoflíky, knoflíkové dírky. Záleží na velikosti těch knoflíků, tady ta knoflíková léka je konstruovaná pro velikost 1 cm, ten knoflík, což si myslím, že tak vlastně bude ideálně odpovídat, že tady ten rozměr od té přímky vlastně těch vrcholů prsních bodů až po to rozevření, tak bude vzdálenost, kterou budeme nanášet plynule vlastně až ke spodnímu lemu. A bude to vzdálenost mezi jednotlivými knoflíky a knoflíkovými dírkami. Ještě nám zbývá u těch knoflíků a knoflíkových dírek také udělat knoflíky na manžetě. Já vám ukážu na hotové košili, jak se to dělá. Tady máme košili, tady ta je pánská, tu jsem šila pro Honzíka a je vlastně vidět, jak tady máme umístění knoflíkové dírky. Ta knoflíková dírka je na středu šířky té manžety a podle velikosti toho knoflíku, tady to je velikost 1 cm, tak střed té knoflíkové dírky bude ležet 1,5 cm od toho štepování. To znamená, v těchto místech bude střed knoflíkové dírky a obdobně je to i u toho knoflíku, kdy vlastně knoflík umístíme 1,5 cm od toho okraje. Samozřejmě doporučuji manžetu nebo respektive celý rukáv vyzkoušet, abyste naznali, jestli vlastně třeba nebudete chtít manžetu maličko popotáhnout, takže třeba o 0,5 cm posunete umístění toho knoflíku. Nikdy ne knoflíkové dírky, tam má jasně dané místo. Ale s tím knoflíkem si můžete pohrát, nebo naopak, když zjistíte, že vám manžeta vlastně je malá a táhne, tak knoflík můžete posunout ještě o pár milimetrů vlastně směrem ven. Takhle si můžete lehce pohrát s velikostí té manžety. Nicméně, knoflíková dírka je vždycky na středu šíře té manžety a podle velikosti knoflíku záleží 1,5 cm přibližně od toho štepování. Leží střed té knoflíkové dírky.
Měříme si tedy vlastně vzdálenost od té knoflíkové dírky k tomu límci. Stejnou vzdálenost si nanášíme i na druhé knoflíkové léze, abychom věděli, kam umístit knoflík. A pak už jednoduše změříme, jak vlastně máme od sebe vzdálené ty knoflíkové dírky a ve stejné vzdálenosti si naneseme vlastně z nějaké značky nebo špendlíky pro umístění těch knoflíků. Při našívání těch knoflíků si navlékáme niť dvojitě, jehlu dvojitě. Barva nitě by měla být stejná, jako je barva nitě od těch knoflíkových dírek a ta by měla být stejná, jako je oštepování. V podstatě měli bychom používat stále stejnou nit, aby to vypadalo jednotně.